Překonání velmi nezvyklého rekordu se odhodlal jeden benátský gondoliér. Plaví se po Dunaji z Rakouska. Na dlouhou 300 km chce urazit za 5 dní. Že se mu to podaří. Provází ještě záchranný člun. Mohl užívat zaslouženého důchodu, to ale Viktoria nebaví. Jen doufám, že mě po cestě nezačnou bolet záda. Na řece ve větru s tím mívám problémy. Přenocoval Vítáme ho tady v Bratislavě. Z podpory jsme mu věnovali gondolu. Nezvyklá expedice není. Asi před 10 lety přeplul Lamanský průliv mezi Sicílií a podněmskou Itálií. Sám Vittorio ale tvrdí, že nejkrásnější jízdu na gondole si stejně užijete v Benátkách. Petra Vítrová. Jsou místa na světě, kde mají lidé jim o jídlo, zdraví a život. Máme reportáž o Češích, kteří se sami vést pomoc. To říká, jaký pán takový má. A jaká paní na koli zažívání. Děvenko, nalejte mi ještě jedno. Že by se snad vůbec nedopotal. Spravedlnosti musí vydržet. Dejte nám rychle, to máme oba za sebou. Kroužku, Moc jsem spál. A vy to on jak je títítko, chytil poryv větru a už to bylo. To by se mohlo stát každý. Nebo nepůjde jiný blesk nějaké. Ty si hraješ na kliftovna, já to což jim hůl. Já jsem to láděl, jo. Tady už jede vše. Smí nic. Ale ono to všechno začíná v tom dětství neúctou k rodičům. To pokračuje neúctou ke ztrátění. Nevím, tak vidíš. A vyústí to všecko v trestnou činnost. Drobné kráže na nádraží potom vodu. Pánové, já přeci nic takového nedělám. A co ty? Udělal věcíčky. My jsme modrá. Kdybych jim něco zahrál, já jsem si odpoledne zapomněl harmoniku tady v hospodě, no, tak jsem si... No dávaj No ale to si trapasy. musel vypít tu flašku tý febroničky. Já jsem chtěl vědět, jak chutná. A chutnala. To nebylo to špatné. A co ty